5, 4, 3, 2, 1, 1. 100 pravá 3 ne. 100 levá 2. 100 pravá 1. Váže levá 1. 70 pravá 4. 50 levá 3. 100 levá 2. Do pravá 3. 150, pravá 5 rychlá, 100, pravá 4, 200, pravá 5 rychlá, 100, levá 1 přes horizont, 150 retardér, zleva, pravá 3 do levá 3. Váže pravá 1, váže horizont 100, pravá 1, váže horizont a 50, pravá 5. 50, pravá 2, 100 horizont, do levá 4 a 40, pravá 3 a 50, od stromu 20, levá 5, 200, 200, vzadu horizont a 10, levá 5, do pravá 5 neřeš, 100, pravá 3 řeš, 70, levá 1 a 70, pravá 5 rychlá. 250, levá 3 přes horizont řeč. 100, levá 4, váže pravá 2. 100, levá 3 a 70, odboč pravá 5, za most. 200. Pravá 2, 40, pravá 3 mínus, 200, pravá 5, 200, levá 3, 300, pravá 2 a 200, retardér zleva. Pravá 3 do levá 3. 150. Levá 5, beton. 250. Nahoře. Pravá 5, beton. Pravá 5, beton. 200. Levá 3. Levá 3. A 20, pravá se tu zabalí. 100, pravá 3, 70, levá 1, 30, retardér zleva. Pravá 3 do levá 3. 200, od žlutých cedulí 10, levá 5, odboč, neřeš. 100 levá 1, 70, odboč, pravá 5, řeš. To není možná už dneska. Nevadí, v klidu, 200, 200. Levá 1, 150, horizont, 150, horizont. A 100, levá 4, mínus. 100, levá 5 rychlá, 200, pravá 1, 100 horizont utičky a 100 retardér zleva, pravá 3 do levá 3, 70, pravá 1, 150 vzadu, levá 3 mínus, 100, pravá 4 mínus přes horizont řeš, 100, pravá 9 za beton, písek moc. 100, levá 5, 50, levá 5, 150 dole, pravá 4 řeš málo, 150, levá 3, 200, cíl, pravá 3. Cíl, pravá 3.
To není možné dneska. To bylo škoda těch brzd tam, no.